Dobrý den, vítám vás u novinek z parfumérie. Jako první se vytasila firma Givenchy se svým Irresistible Eau de Toilette Fraîche. Je to lehčí květinová vůně. Další potom je od firmy Carolina Herrera 212 Heroes Forever Young, která navazuje tak na svou pánskou verzi. Dále firma Mercedes-Benz představuje svoji parfémovanou vodu, která je sladká. Firma Calvin Klein pak sadila na unisexovou novinku CK Everyone, která je taktéž parfémovanou vodou. A nyní zde máme dva zástupce pánských vůní, jako první Paco Rabanne Elixir Parfum Intense, který navazuje svým konceptem na své předcházející vůně Van Millen. A nakonec zde máme od firmy Givenchy Reserve Privé. Je to parfémovaná voda a je kořeněnější. A sliboval jsem vám novinek více a nejsou jenom parfémované. Tak proto pojďme nyní k dekorativní kosmetice. Tak a my jsme se přesunuli k našemu novému stojanu kosmetiky Moje, která je česká kosmetika, pochází z Českých Budějovic a my si ji teď představíme. Jako první jsou tyto úžasné laky, kde kromě přirozených odstínů a žádaných odstínů, ať již matných či sperletí, firma vytváří i takto úžasné zrcadlové laky, které jsou slibnou novinkou pro tento rok a budou i v módě. Jako další potom firma se věnuje i očím. Vyrábí řasenky, a to i vodě odolné. Dále potom tušky na oči, tušky na obočí a tekuté oční linky. V neposlední řadě potom vyrábí oční stíny, ať už mono, tekuté, v tušce, či takto v paletce přímo pro kouřový styl líčení. Jako každá značka dekorativní kosmetiky se věnuje taktéž pleti a proto vyrábí dva odstíny make-upu, které sednou na většinu českých žen. K tomu jsou i pudry ve dvou odstínech a korektory. A nakonec se věnuje značka taktéž rtům, kde vyrábí přirozené odstíny rtěnek a tyhle ty úžasné pomády na rty s mandlovým olejem a z péče o tělo jsou ještě takto dárečková mýdla pro různé příležitosti, ať už pro lásku, k narozeninám, pro štěstí, svátku, univerzální gratulaci, či jen tak pro radost. A to je z dnešních novinek vše. Já se budu těšit příště. Naschledanou.